Čau, ne? Já jsem Saša a vítám vás u dalšího videa, kde si zahrajeme zase úplně stejnou hru, co byla minule. Takže, jde se na to. Počkáme, až to najede. A uvidíme, jestli se to nezaseká. Jak si pamatujete z minulých videí, koukali jsme... Mluvám se, někdy budu tak trošku zděchat, právě jsem před chvílí spadnul a bolí mě ruka. Jak vidíte, už v minulém videu se můžete podívat. Měl jsem tam, jsem si vybíral klub a hrajeme za tenhle. Takže, next. OK, jaké máme? Ten je pěkný. Vezmeme si ten černý. Tak, a hrajeme. Ty. To byla pěkná, hej. Trošku mě znervozňuje. Budu špatně hrát, bolí mě ta ruka jak prase. No, hlavně ať nedostanu. Hlavně ať nedají penaltu potom. Že jako nerad fauluju, ale bohužel se někdy musí dělat i věci, které nechceš dělat. Do háje. Moje ruka. Yes, skoro dámy a pánové. Naberme to, neinteligentní děti. A nehrajeme jako děti. No, já jsem úplně zdrhnutou bráně. Běž, sprintuj. Všechno! No, tak na to se musíme podívat. No, ty vogo. Lidi. To byl krásný točák. Oliver to bohužel chytil. Jiné, kdyby se mu to odrazilo zpátky dozad. Centora nějakému. Nahrajeme tady, tak. A jeď. Ty budeš ten, který dá gol. Ty nebudeš ten, který dá gol. Co to bylo? To je. Kámo, ono to zase, počkejte, na tohle si musíme podívat znova. Mně bylo na 100% jasný, že to bude gól. On to fakt gól nebyl. Do háje. Kamo, já jsem mířil dozadu. Nahrávej mu to zpátky. Bí! Tyvo! Co to bylo? Slajduj toho zmetka. Slajduj zmetka. Dělej. Dospěntuj ho. Come on. Kámo, ale teďka byly další dvě šance za sebou. Jak dát gola? Kámo, ty jsi mi to nezabral. Tak to ti odečtu splatuji, to jsem si dostal. Nemůžu si to dostat. Emi ne, ten v minulém videu normálně zářil. Jeď. Ne, brď. O, nádhera. Gol. Tady, dámy a pánové, jde vidět moje naprosto divná inteligence v takovýchhle hrách. Já nevím, ale já vždycky prostě musím dát aspoň, i když to není můj hráč. Třeba na PlayStationu. Na PlayStationu hraje. Pojď. Co to? No, vidíte, ten bug jsem dal. Včera si ukázal. Nebo teď nevím, jestli jsem s ním mluvil. Že jsem měl víc videí. Jenomže nějak se to tam... Erden. Nartin. A pojď, Nartin. Gol. A to vlastně. Tam odrazil. On si to tam zpátky odrazil. Ne? Jak to? Já viděl, že si to tam zpátky odrazil. A Verman za mnou. Nemůžu si stěžovat. Dámy pánové, nemůžu si stěžovat. To je to pískej. Pískej.
Piskej! Come on! Kamo, já se chtěla aspoň napálit ještě na tu bránu. To jsi nemohl nechat ještě. Dámy a pánové, neinteligentní soupeři. O, pojď! Let's go! Let's go! Ne! Ty! Teď bych řekl opravdu velké slovíčko. A pojď! Inteligence této hry nulová, nech to. Nech to tam. To bude na videuška. Trošku to bude na videu divné, protože se mi klepe ruka. Konečně, ale jak hrajete na tom, na cokoliv, na čem hrajete, tak prostě vás to máme. Mě z toho začne bolet ruka, i když to držím nějak jinak. Dáme to třeba střelou na plné pecky. To by bylo vedle, nebo by to šlo do růžku. To by buď šlo do růžku, nebo by to pak bylo vedle někde úplně. Aha, přebíráme balón. Ale kamo, pěkně jsi nahrál. Emine! Ty sobě co zebrali, že se nestydíš. Byla šance pěkná. Nahrajeme to třeba zase sem. Gol, let's go. Na tohle jsem právě hodně čekal, protože já to vždycky nahrávám jemu. A to je většinou právě, že ta šance jako fakt jako sice menší, ale většinou to padne golem. Takže, to je super. Dneska si určitě dáme 2 zápasy. O. Prinky Nartine. Naruju tu Eminemu. Emine dává tyčku. Ty kámo, ty jsi to neměl brát. Hej, ty jsi to neměl brát. Já jsem si říkal, že na tomhle kanálu nebudu mluvit. Jako, i když nevím, jestli idiot je zrovna jako sprosté slovo, ale asi moc ne. Berte to. Natrhneme těm socánům sandál. Pěkně, Amine. Pojď Martin. Kámo, tohle to právě, že nemám rád takové ty jejich nahrávky. Nebo ty co to? Ne, super. Ty jsem jako chtěl jako rohový kop, jo, ale možná, že z toho bude i další gólová šance. To bylo letělo. Jste mě zabil normálně v ruce. To bylo humus, lidi. Dámy a pánové, jestli se koukáte na tento kanál, a já jsem viděl spoustu lidí, kteří se na můj kanál koukali, ale nedali odběr. Takže moc rád bych byl, kdyby ti, kteří sledovali tento kanál, abyste prosím zanechali odběr. Protože budu za to moc rád, ale budu moc rád, když i teďka dám gól. Nebo mu to spíš zaberu ten balón, nebo on ho zase zabere mě. Takže, pamatujte si, Saša a Obo. A Nartin se jde pomstit za ten rohový kop. Nebo jo, jde se pomstit. Nebo to zase skončí úplnou fraškou. No, takže nevím. Nech toho, chci dát 4. gól, ty inteligente. Nech toho. Socáne jeden. Dělej, jdi po něm. Chtěl jsem dát 4 góly. Oni mě... Díváme se na sestavu. Golmany moc vylevané nemáme. Ale to nevadí. Omlouvám se. Reklamy jsou tu bohužel hodně časté. Takže... Čekejte na chvilku. A nebo ne. To je dobré. Takže jdeme dál. Počkejte. Ano.
chvilku. Omlouvám se, trošku jsem se musela zpozdit. Mamka po mně něco chtěla, tak na televizi, jestli se s nima nechci dívat. No prostě jsem přišla na se s nima nechci dívat, no tak ty mu a mě to jako úplně nebaví. Pojď, prostě není ti to. Neber to. Dobré, máme aut. Pojď, nahraj mu to. Tak pěkně, Borec. Tak je. Aby! Neber to. No, tak, ok, no. Tak tohleto, dámy a pánové, byl nejhezčí gól mého světa. Tak vidíte, to měla být střela, jenomže on nějak dostal nahrávku do běhu. Nádhera, dámy a pánové, tohle byl nádherný gól. Dámy a pánové, já jsem normálně šťasten, že jsem dal tento další ze šťastných gólů. A zaber mu to. Hej, víte co, dáme někomu faul v našem, nebo nedáme, nevadí. Tak, nádhera. Martin nahraje Eminemu. Vlastně by se Emine vylevlil tím, že bude jako prostě nejlepší hráč z našeho týmu. Nádhera. Ale tohle to bylo problém. Nádherná nahrávka od Saka a nádherný gól. Let's go. Takže vedeme 2-0, dámy a pánové. A víc co, dneska to prodloužíme na 3 videa. Protože nechci fakt jako hrát bez vás. Co bych neudělal pro své fanoušíky, že ano? Pokud ještě nějaké fanoušky mám, no. proto chci vidět, že dáte odběr, protože jako je hřích. Je svatý hřích nedat odběr. Kámo, ale to už bylo, ale na to se chci podívat, ale to už bylo jasné, že to nebude gól. To už bylo jasné, to už jsem byla jako fakt moc mimo tu část takovou. Maximálně, že by Emine ještě zebral. Počkej, 20 minut, já už dal 2 góly? No tak byste nějací lůzři, ne? Kam, tak si slajdovám, hej. Ne, svaluj ho, klidně ho fauluj. To mě nevadí, penalty, jako to umím. Pokud se teda nestratím tím, že to totálně pustím a pojď. Ne, musíme si nádherně. Nech mě ty socáne. Nech mě lůzře. Ty. No, tak to jsem nechtěl pro něho lůzře, já. Pane Gurmán, neprejde kul. Tak spím nějaký postiží. Pojď by. Dámy a pánové, za první poločas 50 minut jsme dali 3 góly, dámy a pánové. Jak si myslíte, že jsem výborný hráč v této hře? Jako, už jsem to asi nehrál rok, jo? Fakt jsem to nehrál rok, tuto hru. Jenom až se mě prostě napadlo, jako, no, co tak budu točit, jako, podle časem určitě si vylepšíme vyhodím z našeho týmu. A teď to uděláme luxusní, ať tohle vystříhnu. Ne, nevystříhnu. Nedávalo mi to předtím nabídku, jak to vystříhnu. Dogan, pojď Dogane. Ty polopsisko asi. Ne, hlavně mu to neber. Socáni jedni. Ohni. Pech. Ne, a do. Hoj. Já jsem jako lekl, ale už jsem opravdu zalekal, jo. Zpátky nahrávka, pojď. Emine, potřebuji, abys tady udělal nějakou malou prácičku. Kámo, udělat Emine, ty i neidole, ale máme zlatý borec bude dávat góly. A je jasné, že ty góly bude dávat. Pokud nejste neinteligentní,
tak víte, že tohle se vždycky v téhle hře vyplatilo. Teď nevím, jestli to bylo někoho tečované, ale máme 4 góly ani ne za první ten. A vedeme 4-0, dámy a pánové. Tohle se mi fakt nečekalo. Myslel jsem si, že to prostě půjdu a něco tam vysoluju, ale tohle to nevypadá. Odkopávám to někde. Ne, omlouvám se. To má ještě brankář. Omlouvám se, to není první už poločas, je to druhý. Omlouvám se, opravdu se omlouvám, protože nechci říkat, kolik mám let, jo, ale trochu už někdy zapomínám nějaké jako ne opravdu důležité věci nezapomenu, ale pak jako nějaké úplně postižené věci. Hene, se bojím, Kámo, on mi to nahraje totálně, to je schodka. Kámo, hlavně to chytej, bro. Já ti to ještě zblokuju. Nahraju to totálně dopředu. Nahraju to Eminemu. A Emine sprintuje celé hřiště a dá gola, doufám. Pojď, Emine. Emine, this is goal. Emine, this is goal. No. Tak jdeme, pojď, slavní. Ne. Ne. Vůbec. Napálíme? Nenapálíme to do brány. Nevadí. Vůbec nevadí. Chcete vidět, jak tam teda? Dáme pánové, chcete vidět, jak tam teda? Pokud zrovna neudělám nějakou totální hravinu. Nartin to dá? Nedá to Nartin, jsem v blbé pozici. A pojďme ne! Gol, let's go. Kámo, ale tak tohle to nechápu, jak se stalo. Já jsem jako viděl jsem, že jsem v blbé pozici. Ale gol by to byl, jo? Byl by to gol. Počkejte, Emine. 2 góly. Emine je jediný, který dělal 2 góly a je to 5-0. Dámy a pánové, je to 2-0. 2-0. Kurně, poprskal jsem obrazovku. Tak. Emine, jak to, že jsi fauloval ty? To ti strhnu z platu. Omlouvám se, trošku jsem no, tak tobě to taky strhnu z platu. Omlouvám se, trošku jsem poprskala obrazovku. Trošku jsem tak že... Ne. Kdyby teď dal ještě na další žlutou kartu, tak ho tak normálně asi rozflákám svůj mobil a tohleto video nebude, jo. Hej, tak co to ale bylo, Emine? Tohle jako... Je to nejzajímavější, že tu chvíli, kdy on udělal faul, kdy on prostě sfauloval, tak to jsem jako nehrál já, jo. To jsem, ale fakt, bez srandy, to jsem nebyl já. Tam mu hlavně nepustit, papi. Ne, Johnny gol. Snad jsou tak neinteligentní, že ten balon vezmu. A víte, co já teďka udělám? Já budu taky trošku neinteligentní. Udělám sprint takhle. A protože já se bojím, že ano, tohle jsem se bál, že se stane. Nahrávám dopřed. Tohle nemám rád, když se stane. Když nad hráčem je prostě nějaká. Uvidíme, jak máme doma. Emine, máš žlutou kartu. Emine, já si myslím, že bys měl něco začít dělat se svým životem. Váš telefon je velmi pomalý a dochází mu místo. Tato aplikace auto? Omlouvám se za ty reklamy. Já to sice nechci stříhat, jo, ale... Nechce se mi to stříhat, ale... Emine je, dámy a pánové, Emine je nejlepší hráč prozatím. Ještě Bretange, když dá ještě 1 gól, tak je na straně Emineho. Ale yellow cards. To bude Emine. Jo, no, 1. Kámo, proč je red card? My jsme ještě ale... Saka dostal červku? Si nepamätám. Tak to je teda ale špatný. Tak to vám strhnu.
z vašich tréninků a makání. Budete makat víc, než byste makali vy. Dostanete bídu. Nartin. S Nartinem chci dát určitě ještě nějaký pohled. Protože vím, že se to vyplatí. Vyplatí se to většinou. Ano, pánové, abych vám jenom takhle řekl, tohle bude poslední zápas, který jsme mám. Ještě vám něco tomu řeknu. Určitě pište do komentářů. Různé blbosti, mě to nezajímá. Nebo jako nezajímá, já se na to koukám, jo, ale... Já vím, už jak slyším svůj hlas v mobile. Takže třeba, víte, co mi přijde škoda, že v podstatě nemůžu mluvit, že můj hlas nezní tak, jak by zněl v reálném, ne v mobile, ale v reálném, jak mě, v reálném v podstatě částečně životě. Ne v mobile, neinteligentní nudák, protože přijdete, ale nechtěl by se to bavit. Tak, dělej. Dělej. Nahraj to třeba sem. Nartin. Ber balon. A dej gol. Dámy a pánové. Emine dal další góla. Emine. Tohle asi vystříhám. Nevím. Moc nerad stříhám, takže... Nartin, když dá góla, jestli se nepletem. No, tak to možná taky vystříhneme. Nartin, jestli dá góla, tak se mi zdá, že vlastně bude na druhém postu nejlepšího hráče. Z nejlepších střely, jo? Ty mi to neber, kámo. Ty mi to fakt neber. Come on, neber mi to. Kámo, ty neumíš čistě. Ne, můj balon, to jsem si... To je nějaká rychlá přihrávka, nebo jako... Já myslel, že to bude ten. To bylo minulé. Neber mi to, ty. Ne, nenech mu to. Nahrávej to někomu jinému, ale ne. K tomu jsem zrovna nemyslel, ale... OK, no. Budeme... Ne. Neber. Ne. Proč? Ne, bacha, to tam pěkně golman. A víte, co já dělám mega rád za prkotí? No, ne. Ať před tebou zdrhnu, ty kýďásku jeden. Ty malej, kamo, to by jsem to jako nechtěla předat, jo, ale... Tiedovi jsem to nechtěl předat, a navíc... A ranuj! Viděli jste ten skill? To by byl jojoman. Jak řekl Sterak. Uděláme, tam, to se nemělo odrážet. Uděláme z něho jojomana. Ten míč jakby kopne a zase mu vrátí. Jako jojo. Takže z něho uděláme, s capkou uděláme jojomana. Ne. No, já jsem totiž ale já jsem ho tam vespadl. Jsem asi neinteligentní, ale já jsem si naprosto jistý, že to nechytnu. Ty, už jsem nevěděl, kdo má balón. Nech to. Erdano. Ty, kamo, mě se sekl. Jako on šel úplně po... Ty, co, omlouvám se, dámy a pánové, špintujeme, Dogan, s naším Doganem, takže, čeká, nemělo být náhodou poslední zápas, to předtím, kašlem, prostě budem natáčet tak dlouho, dokud se mi teďka bude chtít. Určitě vyjde dneska ještě jedno video. Nebo jak mám přednahraju si ho a potom ho zítra vystříhnu. Zítra ho dostříhám a tak. Takže
nahrajeme to tady Cápkovi, kterého máme moc rádi. Tak. A ty hezky dej góla, prosím. To se nepovedlo. Tak to jsem zrovna nechtěl. No. Tak. Neříkej mi, že tohle nemohl být gól. Vždyť to vždycky dopadlo gólem. Nebo tak aspoň psali, že by to tak měl být gól, ne? Oni psali, že když to nahraju tam tomu Cápkovi, ne? Tak by to měl být it's goaling. Nebo větší pravděpodobnosti by to... Kámo, by to měl být ve větší pravděpodobnosti gól, ne? Tak ty Dogane u sprintu to tu. A mě neudělali nějaký skill, jo? Ne. Dělej, Dogan, this is Dogan. Možná, ale kdyby si... Dogane, ty jsi to posral. Víte se nejhorší, že oni teďka dají určitě gola do prázdné brány, takže když mě i třeba tohle, kdyby mi udělal nějaký fakt neinteligentní týpek, tak jako fakt, ale jako budu střílet od brány. Klidně i od tvojí brány bych vystřelil, ale jako prostě góla chceš dát, že? Jako většinou za každou cenu. Pojď, ty ne. Kamo, dělej si! Martine, ty jsi to nedal. A ještě mě k tomu bojí ruka, no tak to je super, hej. Tak to je nádherná kombinace. Myslel jsem, že Martin mi spraví náladu. Že budeme vést jako... Počkej, nebo prohráváme? Počkej, jak to řekne? Druhá, to je žlutá karta. No, jo, to je žlutá karta. Tohle to bude gól. Dámy a pánové, to vám soudím, že tohle bude gól, jo. Takže tady jdeme na čáru hezky. Kdyby kus dřív, tak to letělo do dřevna. To letělo do dřevna. Se to nebude zdržovat. To bylo skoro dřevno, dámy a pánové. Dáme to takové. Děláme takové. Vidím, že je většinou vždycky. Kamo, proč? No, on je neinteligentní fotbalista. Co se tomu dá říct? Ej. Dělej, nahrávej to, saka. Odstřinkuj, Emine. By! Doháje, dámy a pánové. Doháje. Tohle to by byl nádherný gól. Co to jako mělo povedat? By! To byla... Ne, tomu nevěřím. Byl z corner. Hej, já chci ale vidět ten. Duha, já jsem chtěl vidět tu tyčku. Hej. To byla fakt jako nějaká tyčka, nebo to prostě bylo... Nevím, co to bylo. Duha, já vás nedá... To chci taky vidět. Mám se, dámy a pánové, já chci vidět každou svoji chybu. Co dělám? No, kdyby šlo víc prostě. A ani by se tam neskákal. No možná ani potom neskákal, protože z toho důvodu, že? Škoda. A tohle je konec videa. No, ne konec videa ještě. A tohle je konec všech zápasů. A já se s váma budu loučit, protože už to bude skoro půl hodina navíc. A byl to další zápas, konečně hotový. Takže dámy a pánové, dejte odběr, dejte like, já budu vědět, že to máte rádi. Prozatím jsem nevěděl jsem co dělat, takže jsem šel natáčet. Takže to bohužel máte i druhé video. Když tak se budeme snažit vyhrát co největší příčky. A ještě prozatím čus.